Dámy, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu vám prozradím, co nikdy neříkat klukovi a na co se ho nikdy neptat. Pokud se ho teda nechcete zbavit, nebo jestli nechcete být z jeho strany navždy na všech sociálních sítích zablokovaná. Každopádně na začátku videa bych ještě rád rozdělil menší soutěž o malé označky Alpha Being, v čem tkví soutěž. Právě teď vám přečtu úryvek z knihy, na vás je uhodnout, o jakou knihu se jedná. Samozřejmě je mi jasné, že z úryvku knihy jen tak poznat, o jakou knihu jde, je extrémně těžké a právě proto, právě teď, když se vydává tohle video, na 12 hodin na mém Instastory najdete nápovědu, díky které už 100% uhodnete, o kterou knihu se jedná. A prvních 5, možná dokonce 10 vítězů, kteří napíšou jako první název knihy, vyhrají označky Alpha Being. Tak nyní vám přečtu úryvek, který je součástí dnešní soutěže. Lidé dnes znají cenu všeho, ale hodnotu ničeho. Jsem zvědavý, kolik z vás tohle dokáže uhodnout na poprvé, po případě i kolik z vás tohle uhodne po nápovědě. Nezapomeňte taky toto video podpořit lajkem, kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Dole v popisku najdete všechny kontakty na mě, pokud máte zájem o konzultaci a taky tam najdete odkaz na můj Instagram, kde právě teď je zveřejněna nápověda k dnešní soutěži. Každopádně teď se pohodlně usaďte, užijte si dnešní video, jdeme na to. Jako první věc, na kterou se kluka nikdy neptej, je kolik měříš. Ještě horší je, když tohle to napíšete na první nebo při prvních větách, když klukovi napíšete na sociálních sítích. Proč? Protože tímhle s tím samým mu říkáte, hele, pro mě je extrémně důležité, jak vypadáš, hele, pokud jsi náhodou nižší nebo stejně vysoký jako já v ten moment, pro mě končíš, nemáš u mě šanci a tím samým se zároveň prezentujete jako extrémně povrchní dívka. Chápu, že pro vás dívky někdy může být důležitý, nebo pro některé dívky je důležitý, aby daný partner byl vyšší než ona. Nicméně chápejte, že to, že se vám někdo nelíbí, nebo to, že vy máte nějaký vkus, ještě není důvodem k tomu, abyste někomu schazovali sebevědomí. A to právě touhle otázkou budete dělat. Jako druhou otázku zde mám, líbím se ti? Tahle otázka, dámy, zní extrémně zoufale. A samozřejmě já chápu, kluci jsou někdy takový tupci, že vám to neumí říct, zapomínají na to, že to potřebujete slyšet a tak vy už nevíte kudy kam a tak si o to vlastně tímhle způsobem řeknete. Jestli je to jednou za čas, beru to. Není v tom žádný problém. Nicméně, jakmile to budete přehánět, jakmile každých 4 dny se budete ptát na to, jestli se danému klukovi líbíte, tak v tenhle moment budete působit opravdu zoufale. Pokud na druhou stranu vidíte, že kluk na to nereaguje, neuvědomuje si, že potřebujete od něho slyšet komplimenty a tak dále, tak mu to přímo řekněte. Hele, víš, já potřebuji slyšet, že se ti líbím a tak dále, mohl by si prosím aspoň čas od času mi to říct. Tohle je sice taky z jisté stránky už dělaný z takové zoufalosti, ale ta zoufalost trvá, když to tak vezmu, půl minuty, minutu. A ne, že vy to neustále dokola opakujete a neustále dostáváte kluka do situace, on se říká, zase a tak dále a tak dále. Myslím si, že chápete, kam tímhle s tím mířím. Jako třetí otázku zde mám, kolik jsi měl holek? U tohohle bodu se, dámy, nebudu extrémně dlouho zdržovat, protože myslím si, že velice dobře chápete, že za A, vy to z největší pravděpodobnosti nechcete vědět, za B, je to pro vás naprosto zbytečná informace a za další, proč by vám to kluk vůbec měl říkat. Samozřejmě jsou tady typy kluků, kteří jsou natolik hloupí, že se neuvědomují, že je to jistým způsobem taková ženská zkouška a poskytují holce odpověď. Jenomže kluci nikdy vám neposkytnou skutečné číslo. Kluci vždycky to číslo vlastně si vynásobí 2, 3, 4, možná i 5. Proto vás to srazí dolů, protože se budete říkat, Ježíš Maria, tak on měl už tolik holek, co když jsem jenom jedna z dalších a tak dále, a tak dále. Proto tahle ta otázka je pro vás osobně nejvíc zbytečná a zkrátka jednoduše na tohle se kluka vůbec neptejte. Jako další otázku zde mám, kolik vyděláváš?
tohle to vás bude prezentovat jako zlatokopku, tohle to vás bude prezentovat jako dívku, které nejde o nic jiného, než jen a jen o peníze a o to, jestli vás zajistí. Samozřejmě chápu, vy se hledáte stálýho partnera, říkáte si, jestli vás dokáže zajistit nebo ne. Nicméně zkuste tu otázku sformulovat jiným způsobem, anebo zkuste ji trošku nějakým způsobem podat tak, aby to nepůsobilo jako, hele, kolik vyděláváš. Že je to složitý, je to tak, ale jestli se chcete zaprezentovat správným způsobem, musíte dodržet jistý pravidla. Jako pátou věc, kterou nikdy klukovi neříkej, je to, jako nejsi chlap. Tohle to vás chodí v jeho očích jako ženu, protože muži svoji vyvolenou, svoji partnerku vnímají tak, že ona je bude brát se všemi nedostatky a tak dále a tak dále. A proto tímhle s tím vlastně vyskazujete i sebe. Nemluvě o mužském sebevědomí. Vy ho jako muže totálně shodíte, vy mu jako muže říkáte, hele, pro mě chlap nejsi, mně se prostě nelíbíš a tím samým on ztrácí chuť cokoliv pro vás dělat. Jestli vám daný partner vyhovuje, jestli pro vás není dostatečně muž, buďte tedy dostatečně silná žena a řekněte mu na rovinu, že je na čase se rozejít. Pokud to neuděláte, jediný, co děláte, je, že trápíte sebe i daného partnera. Jako šestý bod zde mám, nikdy se kluka neptej, co si mám vzít na sebe. Faktem je, že kluk velice dobře je si vědom toho, že nemůže vám říct, že vám něco nesluší, protože potom budete extrémně dlouho rozebírat, proč vám to teda nesluší. Zároveň kluk nemá tak dobrý vkus, jako máte vy dámy, a proto pro něho je ve většině případech každý váš outfit skoro stejný, nebo prostě on v tom rozdíl takový nevidí jako vy. Proto je zbytečné vůbec tuhle otázku klukovi pokládat. Jako sedmý bod nemám, co říkáš na moji kamarádku. Velice často jistý typ dívek tohle to používá jako takový test, aby se otestovali, jestli ten jejich kluk opravdu kouká jenom na ně, nebo jestli náhodou se kouká kolem sebe na ostatní holky a tak dále a tak dále. Tenhle ten test je z jistý stránky dámy strašná podpásovka, protože kluk neví, co vám má říct. A když vám řekne pravdu, je to pluser, když vám řekne, že se třeba mu nějaká dívka líbí, když vám řekne, že se mu žádná nelíbí, vy pokračujete a začínáte se kluka ptát na to, hele, a proč, nebo jako to žádná jinosti, nedělejte to. Skazuje to vás, skazuje to jeho, vy tohle nechcete, jestli chcete od něho kompliment, jak už jsem říkal, raději mu to přímo řekněte. Jako poslední věc, na kterou se nikdy kluka neptej, je, jak si to měl s tvou bývalou. Otevíráte jeho minulý vztah? Taháte jeho vztah do vašeho nynějšího a zároveň potom si divíte, že daný kluk se vzpomene na svoji bývalou a třeba o ní začne v budoucnu mluvit. Neotevírejte tohle téma. To, jak on to měl, tak to měl v minulosti. Právě teď je s vámi, právě teď se vytváří nový vztah s vámi a proto na tohle není zapotřebí se ptát, vytvářejte něco vlastního. To je mnohem důležitější. Dámy, tohle je ode mě pro dnešek všechno. Těším se na všechny, kdo se zúčastní soutěže. Jsem zvědavý, kolik z vás například na to přijde hned na poprvý. Já vám děkuji za sledování videa, užívejte si krásného pozitivního života, který bude naplněný pochopením a láskou. Těším se vás zase příště. Zatím ahoj.